Jdeme správně, checkpoint. To mi tam nechce, přiznám se, že ne. No ale vstupujeme asi do komunity lidí. Přátelské přijetí. Vítejte u nás. No jo. Máme tady labužnickou pochoutku. Dá si někdo myší ocásky? Začíná peklo. Tak tohle se nám stane, když nebudeme stát ve světle. Santiago. Tak schválně. Říkali nelez do tmy. Ahoj lidi, jmenuji se Erdemy240 a jsem youtuber. Vítám vás u dalšího dílu svého let's playe Gears of War. My jsme skončili tady přikrčený za touhle překážkou minule, tady odsud budeme tu hru i dneska startovat. Prostříleli jsme se přes tu spadlou hradbu, která tam před chvilkou padla v té minulé části a teď nás tak zpívala. A tohle můžeme nebo nemůžeme pálit? Ty bláho. Tak tohle bylo velký teda. Krátké dávky. A koukám, že celý zásobník jsem na něj vypálil a stejně mu to moc prostě nepomohlo. Tak máme tady ještě někoho, nebo ne? Vidíte tu něco? Tyjo, teď jsem jako trošku v rozpacích, tyjo, co mám dělat. No nic. Kdo chvíli stál, stojí opodál, no. Tak, dobijeme. Tady nás to nechce pustit nikam. Tak asi budeme muset jít rovně tady na druhou stranu přes tenhle most. Asi jo, tak jo, tak jdeme to tady prostřílet, no. Jdeme správně, checkpoint. Why? That's why. Hey, help me with this. No nic, no, tak jdeme za mládencema. Tak, jeden dole. Tady ty koníci, jak skáčou, ty jsou neuvěřitelné. Docela odvážně sem běží, tyjo. Ale odvaha mu byla na nic. Tak, zkusíme zase pokročit. Ajajajaj, tyjo. To jsou řežby. Tak, dalšího máme dole. Tady nám vyskočil další. Kol je dole.
Ty granáty na nás, jo. Asi si přebijem. Oh yeah! Oh yeah! Let's get that vehicle. Hell yes. Don't have to tell me twice. To máme všechny dole už? Ty bláho, no jo. Stačí se chvilku krčit za překážkou a je to. Tak, zkusíme dobít munici. Tuhle bouchačku nechci. Máme tady někde náboje? Nemáme. Jak jsme na tom? 400, 650, a tak ono tady určitě bude někde. Zase možnost dobít. Tak co? Tyhle prostranství vždycky nevěstí nic dobrého. Člověk neví, odkud může očekávat nějaký výstřely. Co mi tam nechce? Přiznám se, že ne. Kam nás upozorňují? Tam nahoře, co tam je? Jo, kulomet! Checkpoint. Hey man, what's up? Same old shit. Franklin here? Yeah, usual spot. Tak tohle jsem teda moc nepochopil, se přiznám. No, ale vstupujeme asi do komunity lidí. Přátelské přijetí. Vítejte u nás. Hey, pig! I'm talking to you, piggy! Blow me! Leave it alone, Bear. What are you, my mom? V takovémhle prostředí bych chtěl žít, jo. Přiznám se, jako do takovéhohle geta se dostat, to je... No jo. Máme tady labužnickou pochoutku. Dá si někdo myší ocásky? Ty, jak tam má to kladivo v té ruce? Co to je, tyjo? Vyloženě takový přátelský, takový pojďte k nám, my k vám taky nalezem. Tak co pak nás čeká? It's all you, Dom. Don't worry, I got it. I won't let you down. Hey, Santiago, what you doing here? There's no news on the lady, man. I'll tell you if I heard anything. I don't want people seeing me with you, all right? It's not good for business, man. Give me that junker of yours. Say what? Get real, man. I'm serious, we need it. Sorry to hear you're having problems, man, but I'm not giving you my ride, yo. You owe me one. I'm calling in the favor right now. Testosterony pracují? All right, man, I'll do it.
Yo, on one condition. They stay here, yo, as collateral. We can use the extra guns, man. Done. It's a Taft gas station. Watch who go get it. Hey, yo. Yo, Santiago. We even now, man. No more favors, asshole. This is bullshit. I told you I had a plan. Your plan blows, all right? Hey, hey, hands off the merchandise. No handsies on the... Yeah, you. Beard out. Jdeme si pro káru. So where are we going, Franklin? Taft gas station, corner F Street and 13th. It's gonna be a lot of locusts between here and there. Shit, you got that right. You need to hit our checkpoints for some ammo. The first one's by the river. So if I was your ass, I'd get my ass over there pronto. You dig? Koukám, že tady se nikomu dobře spinkalo, jo. Akorát to teda trošku asi rozstříkli nějak, no, tady. Takhle bych chtěl někdy otevřít dveře, až půjdu domů, to jo. It's getting late. Let's find that checkpoint. I see two! Trošku zákeřně zezadu, ale on mi to vrátil, že jo. Ty bál, počkej, ale tady je ten barel, tak zkusíme. Ty bláho, tak teď jsem měl navále, teda. Teď jsem, to je zase to, jak si člověk zapomene přebít. Take the stairs. To je to neštěstí, no, tyjo, že člověk zapomene dobít náboje a v tu chvíli je oheň na střeše. Jinak nevím, jestli se ze toho diváci všimli, ale zkusím, no, respektive v tomhle tom díle jsem si dal opravdu za cíl vymizet ty vyplňovací slova typu E, U, tak doufám, že se mi to daří. Ono samozřejmě člověk si těhle z těch věcí nevšímá, pokud tam nejsou. Teď tady jednoho rozmáznem. Ty bláho, odkud na mě pálí, tyjo. Jo, takže když něco není, tak to člověk nějak nevnímá. Tak jsem na to chtěl upozornit, jakože na to myslím a že s tím pracuju. Tři rány a hotovo. Mám blokovanýho hráče. Zkusíme domovi pomoct. Somebody help me. Please help me. Let's go. Tak jedeme, no. Thank you.
asi nás čeká něco nemilého. Jo. Začíná peklo. Takový mise vždycky tohle to. Počkej Ačko, otočíš kolem. Tak mačkám Ačko a točím kolem, no. Anya, we crossed the river. Checkpoint one should be straight ahead. How's it going, Baird? Oh, it's bullshit. Somebody here figured out the Coldplay thrash ball. Now it's all, oh, Coltrane, tell us all about that play again. And, hey, number 83, sign my shirt. Where the hell are you guys? We're working on it. Sit tight. Soký příběhy vždycky, tyjo. Koukám, tady máme munici. Stay there, we're coming over. Stay under the light. Tak tohle se nám stane, když nebudeme stát ve světle. Santiago. Hey, it's dark now, so you better watch it, man. The crew are probably out by now. Yeah, they are. And they just killed the guys at checkpoint one. Shit. All right, yo, Santiago, man. That means they're coming this way. Just check the lights. Yo, man, you better keep moving. Checkpoint two is up ahead. To je pořádných beden s nábojema. Ne, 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 tuto bouchačku já nechci. Tak. Tak tady je možný si navybírat. Shoot the tanks. Tak schválně. Říkali nelez do tmy. Tak se budeme muset nějak přes tohle dostat, no. To jsou mise tohle, jo. Emergency hole. Shoot the tank. Nice. Nice. Oh yeah. Oh yeah. Jsou neuvěřitelné vlášky. Chtěl si točit granátama a ty bláho. Aha. Já mám pocit, že nám zase pomůže tohle z toho. Máme rozsvíceno. Shoot every propane tank you see from now on. We need the light. Well, you aren't gonna like that, Marcus.
They use that shit. Tak, potřebujeme světlo, no. They kill us, so we're doing it. Tak hod, budeme chodit po světle, no. Můžeme jít dál. Co, zkoušeli to na mě, sičáci. Ty blá. To je zase řežba tohle. Hele, tady se mi otevřel ten. Jasně. Ale jak proběhneme? No asi nám nezbyde nic jiného, no, než bezhlavý útok. Tam taky neproběhneme. No, zkusíme se skrýt tady za skříní. Jo, tamhle další lahev. Tak zase máme trošku toho teplého světla. Akorát teda nevím, jestli mi pomůže tam zaběhnout. A jestli nechytnu od té lahve. Nechytnul jsem. Dobrý je to. Tamhle je další. Tak se ho takhle bude muset probít, no. Ale tamhle je další. To je takový rebus herní. Jasně, máme se pohnout do budovy. Tak, a tam může být nějaký překvápko. Tak než tam vlítnem. Tak se přebijem. Se ukáže, jestli jsem se rozhodl správně. Nebo ne. Chvilku počkat na doplnění zdravíčka. Trošku toho štěstíčka, musíme jít tomu štěstíčku naproti, ne? O, ty bláho. To jsou teoreticky... Bear's having a hard time adjusting, you know. Tell Baird to shut up and eat. We'll be back soon. Copy that. No nic, no, tak tady to vypadá, že nějakým způsobem budu muset teda pokročit dál. Takže já dneska už jako teď, jak tady na mě vyskočili, tak mám jako trošku bláto na hřišti. Takže tady budeme asi teda pokračovat příště. Já vám pro tu noc tu chvíli teda děkuju za pozornost a těším se zase na setkání u dalšího Gears of War a zatím se mějte krásně a nazdar!